tady prvního letošního kapra. Co jsem chytil z lodi. A hned se teda ukrutně povedl. Krásný. 21 kilo. Nabral zhruba 60 cm hloubky. Úplně úžasný. Nebo rychle pustit, protože se mi najednou proto zamotala labuť. Tak to musím přejíst. A jdem zase na ní. Mám tu dalšího kapříka. Zabral úplně ze stejného místa. Zase z nějakých 60 cm. Takže jsou najetý na té mělčině. Ten dokáže není tak velký, máš 14 kg, ale i tak mi udělá velkou radost. Skončila bouřka. A hned po bouřce, jak přestalo pršet, tak zabral. A i viděl, že má počkat. Krásný. Tak budem pustit tady to převíst. Tady krásnýho šupika. Šel mi zase ze stejného místa, zhruba těch 60 cm. Vidíte, že ty ryby opravdu v té teplé vodě už jsou tam najetý. Pěkně. Ušle. Je hrozně divoký. Při zdolávání to byl fakt mazec. Má krásných 20 kg. Rovnej. Super ryba. Tak ji dopustit. A pojedu na břeh a zase zítra to půjdu vyzkoušet. Takže tu je ten krasavec. Je to čistokrvný mliečak. Není to žiadne hovädo na miestne pomery. Ale je to nádherná ryba. A konečne na štvrtom mieste som ho našiel. Ráno, jak sme došli, hneď ak som vypadol z člna, som spadol do vody, všetky veci mokré, všetko mokré. Našťastie mi Paris pred odchodom do zatoky požičal nejaké veci, za čo mu ďakujem. A tak po brutálnej jazde GLM Enduro ananasová plavačka
to je ono, krásny mliečačík, bomba. Idem, idem do nich, neviete, ako mám radosť, ráno som sa chcel už obesiť, je to brutál, super. Čau, bracho, pošli bratranca. Artur. Hello. How are you? Fine, thank you. Dneska v noci se rapidně ochladilo. Zhruba o nějakých 8-10 stupňů. Takže to je znát. Tady by z těch mělčin asi odjeli. Celý den jsem neměl záběr, jenom dvě plotice. Až teď asi hodinu před koncem lovu. Jsem mi rozjel stejný prut jako včera, co jsem měl 3 záběry. Není tak velký, má 14 kg, ale je krásný. Rozházený šupiny, skoro do řádky. Moc hezký. Krásný kapřík. Zdravej, silnej. Moc hezkej. Tak ho budem pustit, za chvíli stáhneme pruty a teď to zkusíme zas. Takže blíži sa nám koniec ďalšieho dňa, koniec dennej doby lovu. Miesto, z ktorého som včera dostal rybu, bolo bohužiaľ obsadené, z čoho som mal trošku zlosť, ale nech sa chlapom darí. Tak som sa išiel preplaviť na jeden poloostrov počas vetra spolu s Arturom na voľnách. Sme sa asi po 3 čtvrte hodine dostali na miesto, ktoré bolo takisto obsadené. Takže som si pozrel mapu, plavil som sa ďalšiu... Au, Artur! Plavil som sa ďalšiu hodinu. Došiel som na takú špicu. Miesta sú tu zaujímavé, no prúty som dostal do vody až okolo 1:30 po obede. Uvidíme. Verím, že ráno to nebude zase obsadené. Dostanem sa tu, nechám si tu bojky. Zase to pred večerom prekrmím. Strašne sa ochladilo. Ráno bolo nejakých 6 stupňov. Ráno bolo nejakých 6 stupňov. Silný vietor, dosť chladný. Čo si myslím, že tej rybe veľmi neprospelo.
ako hovorí Peťo Slivka, a uvidíme. Artur, hop, a port. Takže ostáva nám ešte 2 dni lovu. Urobíme, čo to dá. Myslím, že aj Páris takisto nemal záber. Určite po tom prudkom ochladení mu tá ryba zo zátoku tiekla a... Bez záběru jsem se přestěhoval. Počasí se malinko lepší. A konečně jsem dostal se nějaký záběr. Jeden jsem asi před hodinou neproměnil. A pak jsem je v Rákosí osvobodil za návazce. Udělal jsem si kafe, ani jsem ho nezačal pít. A na druhý prut zase jízda. To už se mi povedlo dostat do podběráku. Sice není tak velký, má odhadem okolo 10 kg, ale je to krásný, zdravý liseček. Madinský. Tak ho jdem pustit a počkáme ještě na dalšího. Dneska to bylo neskutečné zakončení dne za poslední hodinu, co se může chytat přes den. Tak třetí záběr. Tentokrát to nebylo z mělčiny, ale z koryta. Tak jsem si mohl konečně naplno užít svoje nové pruty. Fuj, bylo to dobrý. Skoupy od dneše, super. Jdem ho pustit a balit a na břeh.
Krásny. Až ten príposluch? Ne. Tak poslední den na lodi. Asi 15 minut po vyvezení přišel sumec. A udělal jsem si kafe, nestačil jsem ho zase vypít. A krásná jízda. Tyhle krásný ryseček. Ani jsem ho nevážil, nebudu ho trápit, pustím ho. Rychle to jdu zavíz, jestli tam ještě nějaký bude. Naše desetidenní výprava na Madine skončila, byla celkem úspěšná. Největšího kapra jsme ulovili 21 kg. Neúspěšnější nástrahou bylo GLM Enduro od firmy Jetfish. Super byly věci na koncový montáže od firmy Nash, samozřejmě pluty a ostatní doplňky taky, ale v těch extrémních podmínkách super obstály ty věci na koncový montáže od firmy Nash. Takže za nás zatím čau. Ahoj.